natáčím. Čau tady lidi. Hello, vyhrala som. Easy, win. Slanina, kámo, slanina. No áno, tvoja kamarátka ti zabila, vieš? To je když tak. Kámo, Jej. Natáčíš ešte? Jo, natáčím Natáčíš ešte? Já budu natáčet 2 minuty, nebo jak dlouho. A môžem to jeden na môj kanál? Jo, dám na tvůj kanál. Abo dáš to na svoj? A dáme to na obidva? Ty vole, jo. Dáme. A pak všichni budou čumě, doufám. A pak to pošlem do té skupiny? Môžeme. OK. A najprv na YouTube, a potom... Jo, mudrě, kámo. Lidi, jako byla nečítuje. Ona čítuje. Ona sa priznala. Nečítuju, to video, že nečítuju, kámo. No, jdeme čítovat, poď. Čo? Kam skúsiš? Vypadni. Ty vypadni, vole. Čau. A čau, ja idem do predole. Koukej, ona je úplně hrozná, ona vypadá jak nějaký... Bavíte? Au. Kemperka, ty vole. Jej. Dobre, ako chceš, ja si pomstím. No to se nepouštíš. Jsem nejlepší v tom. Lidi, ona je to... určite, vole, doteraz si tě nezabíjal, keď šerif vôbec. Lidi, ona je úplně v tom úplně bačka, no to ani vlastně neumí, ona neumí. Vôbec. Keď si nenatáčal, tak si tě zabíjala 2krát za sebou a potom 5krát a ty si sa tu skoro rozrevala. Ale vlastne to 200krát za sebou. Ha. Ne. Oho, zrazu ideš klamať, že? Ona si že nesklamala vůbec. Byl cookie. Ha. Je úplně. Dobre, ideme na kúpa. Dievčatko, poďte. Tak, dáme si hádzanie nožíka. Opa! Opa. Tak, dobre sa tancuje. Jaj. Ľudia, vidíte, že nie som noob. Ty dostaneš do hubě. Dostanem po hube, dobré. Ja si dala tú moju obľúbenú zbraň? Lebo nevieš to hrať? Jaj, zabudla som. Faskoty. Nie faskoty to sú. Kámo, co to má jaký faskoty, vole. Doslova predtým, keď som to povedal, si ešte došťať. Murder, prosím. OK. Murder. Guys, napíšte, kdo bol lepší. Jo, počkej. Počkej minutu. Já jen to, počkej, já zabiju a půjdu za mamkou, by mamka řekla, ať jdu na oběd. Počkej, ešte ťa zabijem. Daj ešte 1v1. Jumper! Namaste, vypadni. Namaste. Namaste, vypadni. Ešte to natáčaš? Pořád to natáčím. Ty vole, já mami, ale počkej. Kámo, seklo mi to. Dobrý, je to remíza.